Ahojda, já jsem Ivi.cz a vítám vás u dnešního druhého videa ze hry Roblox, nebo spíš z Robloxu úplně obyčejně. Pane bože, proč tě vidím stát ve vzduchu? I když možná je to tím, že sedíme v helikoptéře. Já netuším. Hej, proč jsme zase? Počkej, ty si že ty si klikla na to grenade. Co? No, ty si klikla na grenade, že jo? Ah! Počkej, já skáču taky. Nazdar. Nazdar, nubové. Pojď, Krabičky. pojď sem. Jo, ty krabice, těch si nevšímejte, zhu na nic. Pozor, hází k tobě granát. Jej, granát. Hej, teď mi to napsala Donotiky jako neútočte. Game je z vašeho týmu. To mi nedošlo. To je tak duchaplné, to mi nedošlo. Já můžu na to vylízt? Ne. Já nemůžu. Hej, pojď za mnou, já ti ukážu takový fígl. Tohle jsme obsadili, takže dáme reset a taky si resetní charakter. Tak, tohle bude výborný, tohle bude výtučné, já vypadám úplně výborně. Dal jsi reset charakter? Jo. Tak, pojď do toho jeepu. Za mnou, rychle, do jeepu. Jo, ještě, tak a jedem. Hezký jeep, ne? Hej, jak odpadl ten kanon. Tak jedeme na ten... kur. Já tě upozorňuji, musíme ho zabít, takže 3, 2, 1, vezmi si rychle zbraň. Vezmi si zbraň a jdeme na něj. Ne, on mě zabí. Jo, dobrý, je po něm, dobrý. Jsem skoro mrtvý, ale je po něm, počkej. Počkej, ne, nechci nic. Tak běž nahoru, já tam za tebou přijedu, ano? Počkej, tam nahoře něco je? Ty jsi živá, že jo? Jsi živá. Tak si nasedni. Nasedni si. Teoreticky hlavně nestřílej, protože to dá, že musíme zase bojovat. No tak já to tady zaparkuju a skoči rychle. Rychle vyskoč. A koukej, jo, takhle se bojuje s obrňákem. Mrt. Ne. Rychle stříl, a teď jak se stane tohle, tak střílej hned, jo. Dobrý, tak je náš. Ten tank je, ten obrovský parchant je náš, dobrý, už vidíš ten zničený úplně tank, tak ho nenič, protože je náš. Ne, nám ujíždí auto, pojď, nám ujíždí auto. Aha. To nastane. Nám ujíždí auto. No tak pojď, zaútočíme na Bravo. Já si rovnou koupím RPGčko. Kurně, ony jsou C4 za 1000. Wow. Za 300, kolik já mám? Jo, já mám moc málo, aha. Hej, obsadíme Bravo, pojď. Nestřílej, plýtváš munici a nemáme ty... Počkej, jestli Jeep zastavil, tak běž napřed a já ho seberu a dovezu nám zásoby, ano? Hele, dobrý, zatím vyhráváme. Oni mají 12, 18. Musíme je porazit, ale jako fakt. Tak chceš svést? Ten Jeep ještě funguje. Jo. Jo, tak já tě vidím. Zastav. A koukej, jo, zastav. Wow, tohle jsem zkoušel poprvé. Hej, někdo je na alfě, na to kašlem, i když musíme obsadit tenhle. Hej, tenhle se strašně špatně kreje. Tak rychle vyskoč, já vezmu tohlec. Ne, já nechci doprčit. Kary, pojď, vezmi to. No nic, každopádně, bedny tu jsou a teď bychom to měli obsazovat, tak tu počkej. Au, já vystřelil tu na světlici. Tak dobrý, máme světlici. A za chvíli po nás půjdou, tak se připrav. No, tamhle už se jeden pan na holení hrabe. Za chvíli ti tam přistane granát. Prchante. Neštvi mě. Bum. Ne, bacha. Oni jsou dva a mají i vrtulník. Bacha.
To je parchant. Ty, potvoro. Počkej, já na něj to zaútočím. Já na něj zaútočím nejvyšším možným kalibrem. Viděla jsi to? Kurně. Ty jsi mrtvá? Jo. A já taky. Sakra. Obsadili nám to. Tak tam jedem, ne? Počkej, vezmi si obrňák nějaký. Počkej. Počkej, já odjedu a vezmi si takový, jako mám já. A teď mě najdi. Já tě nevidím a nebudu tě hledat. Já jedu, jo? Ahoj. Ok. Kde jsi? Jo, já už vím, kde seš. Nevíš. Já tě vidím. Ty si jdeš pro tu helikoptéru, že jo? Možná ano, možná ne. Tak já letím na ten poslední bod, co ještě nemáme. Ok. Jo, když tak leď, tam byste měla vidět a je to, myslím, Bravo se jmenuje ten bod. Jo, měl by se. Charlie Alpha, takže se jmenuje Bravo a je červený a my to potřebujeme obsadit. OK? Jo. Takže já jsem úplně zapomněl, že se vám mám věnovat, ale stejně. Asi jste si tohle video neužili. Protože já jsem loser, totální. Hele, ale jako, teď když se, kámo, to je můj oblíbený jeep, ty. Proč to nestřílí? Jo, počkej, já musím dát change, aha. No, teď budeš střílet, ti říkám. Anti-aircraft. Já chci... No, Tak, začni. To je úplně stejný typ auta. Kámo, ty jdeš dolů. Hej, to je ten, který mě zabil, tak ten jde. Hej, dobrý, já ho můžu zabít. Market, Gamey, chceš, abych pomstil toho, kdo nás zabil? Abych nás pomstil? Tak se mi to možná povede, když ho dost budu dlouho trefovat. Explosive. Ne, to jsem moc přestřelil, Kamu ten dash, ty dash. Jo, teď jdeš, teď tě sundáme. Hej, on mi ostřelil předek. Armor piercing. Tak, teď se z toho nevyhrabeš, ty. Ne, já ti ustřelím to dělo. Ty, parchante. Ať explosive. Díky. Armor piercing. Sakra. Tak já vyskočím. Tak jdeme na rifle. Fight. Já nechcem. My nechcem. Jdeš ty. Potvoro. Oni jsou dva. Ty jdeš, ti říkám. Ten jde. Jo, ten je dole. A předpokládám, že ty mi teď ujedeš. On si vzal ten můj. To je parchant. To se nedá popsat, jak ho teď nenávidím. Ten jde dolů. Jakože mám v ruce RPGčko. Hej, kde jsi? Hej, dobrý, já to obsazuju, za chvíli je to naše. Oh no. Jo, ten je asi naštvaný, že jsem ho předtím zabil. Kam jest? Jdeš? Ne, on mě zabil. Já si jdu pro vrtulník. Počkej na mě. OK. U tebe se střílí, že jo? Počkej, víš, že jsi na špatný střeše? Tady jsem. Zase tvůj zachránce, viď? Sakra, já nemím pilotovat, rychle ke mně skoč. No a takhle zůstaň a zkus i střílet, jo? Myslím, že by to mohlo jít. Mohla by si možná, počkej. Teď už nemůžeš, teď můžeš, teď ne, teď jo. Počkej, jo, dík, že střílíš, ale já tě asi neusnadňuju. Hej, vidíš tu naši helikoptéru, jak šla dolů? Ne, nevidím. Tam naše jedna helikoptéra, tady ta. Jo. Teď letí pod náma. Zkus sejmout ten obrňák, protože ten je mi trnem v oku a teď dostal. Armor piercingy, teď jdeš, teď.
asi něco je v našem týmu, jo. Missile armor. Ten jde, hele, ti říkám. Nebo spíš G. A pak teprve F. Au. Hej, my jsme s tebou, ty blázne. Asi vidíte, jak mi poskakujou ty. No hele, Market, gamey. No. Výsadek! Teď to za chvíli začne padat. Bej tebou, vyskočím, dokud můžeš. Vyskoč. Au. Počkej, teď jsme. To je ale... Já ho zabiju. Co? Koho? Jednoho člověka tady, protože on, místo aby se nechal sestřelit... Au. Já jsem zase do té helikoptéry hodila granát. Jako do té naší, co jsme měli, au. Jo. Kdo do mě? To seš ty! Ty jdeš. Hej, on vidí, že mám problém s tím RPGem. Ten šel. Ten je mrtvej. Hehe, blbá helikoptéro. Hej, tak ta letěla hezky, opravdu. Moc dlouho ne, ale byla hezká. Do not take care. 80. Flaregun on. Hej, koukejte, ano, já hodím takhle granát, pak se toho dotknu. Hej. Asi mister. Se. Drž. Tak. Tak, čas. Kurňa! Asi chápete, když řeknu, že toho kluka začínám nenávidět. Kolik stojí ty? Já si chci koupit dynamite. A binokuláry stojí 500, dynamite taky. Bude dynamit. Kde jsi? Jo, ty jsi asi někam, že jela, což. Hej, takovýho kolosa si vzít. Zrovna na... Hele, já jdu obsadit jeden bod a beru si na to kolosa, jak do druhý světový. Co to jako vážně? Kde jsi? No nic. Tohle bude pro toto video vše. Já se s vámi loučím a u dalšího videa nazdár!